No, že to také nuby proti mě hrajou. A máš to! Proč koniec? Dejeno, pěkně! Ty já ti zvládím tvoje uzdíčky! Aaaa! Jdeme nás za ty týpe! Tentokrát si to stěl vynádám takto ručně. Rasismus, to říct jenom kvůli tomu, že jsem černý. OK, umřeli jsme. Dej zrela mámu, já po jednu srdíčku jsem ale jaký homo jsem udal.